lidi, já jsem Káplík a vítám se dnešního videa. V dnešním videu je tady se mnou Baji. Ahoj. A v dnešním videu, ještě jste to neviděli, a teď já to ukážu, máme nový skin. Máme taky nový skin, těšte se, až ho uvidíte, tady vypadám. Tohle jsem já, doufám, že se vám ten skin líbí a to bude všechno, ne, sranda. A to bude možná můj tohle bude na dlouho můj skin, s kým se budete setkávat často. A tady je Baji. Můžeš si sundat, prosím tě, to brnění. A teď se na nás. A taky je Baji. Můžete dát do popisku. A v dnešním videu bych chtěla, já vím, že je to divný, ale tady aspoň trošku vytěžit tenhle les. Trošku aspoň něco. Protože Káplík, pojď sem za mnou, prosím. A koukni se do téhle česky. Jsem všechno těžila, tak a chci s tím pokračovat. Tak, můžeme těžit, ne? A máme už Nemo. Jo a ještě máme, strahli jsme si upgrade. Máme upgrade. A kde je loďka, pruty a můžeme chytat ryby. A je to dobrý. Tak jo. A nevím, jestli se dá ochočit prase a jezdit na něm, to ještě nevím. To ještě nevíme, Protože ale... jsem to zkoušela, protože jsem si chytala ryby a chytila jsem sedlo. Teď nevím, kde je. Já teď chytám ryby. Jo, tady je asi to sedlo. Ne. Jo, a už tu je zombie maso. Čekáme, až se tady udělá takový bublinky. Kaji? No. Kajo, ponoř se do vody a pak Kaj. tohle je maso. Je hodně dobrý. Kde? Já ho nevidím, já taky lovím, Tohle. víš. Já tohle. No, co máš před Tohle, sebou? Jo? Jo? Jaký? Tohle. Jo, tady. Jaký? No, Jo, tak se potom do vody a nechci to třeba do sedíček, třeba si nech ubrat jenom půl a pak ho ochutne, jo? Ještě dlouhý lovení. Ježiši, tak to ochutne už, tady celou 8. Já ho nemám. Tady 8. Je, ryby. Hop. Jo, co? Cože? No, Co? můžeš chytit kůži, styk jsem jednou chytila. By bylo, kdyby šlo chytit diamant. Já jsem chtěla chytit rybu. No tady ne. A je 53 zlata a 6 diamantů. To je dobrý, dost dobrý. A nějaký ten redstone lapis, nějaký emeraldy možná. No. Jo, já se počkám na srdíčka, než tam budou. Tak, už můžu vynořit. OK. Jo, a Karol, nelov pořád ty ryby, tady pak nic neuděláme prostě. Pojď, jdeme těžit to dřevo. OK. Jdeme na to. Ježiš, já to mám srdíčko. Ježišmarja. Haha, ono ti to pak poiznulo. Ne, co mám dělat? Nic? Neboj, to ti nezabije, to ti jenom ubere do půl srdíčka, tak si užij. Ne, ty jsi fakt. Tak jako umřu, nebo... Ne, to ti nechá jenom půl srdíčka. Znám ještě nějakou rybu, která Ne. taky dá. Ne. Oboje se ti potate šiška. Ne. Tahava. Co jsi mi to udělala? Jako mi dala maso otrávený, jo. Na zombie maso. Takže si Takže s ním tu rybičku. tak rybička. Jde sníst i nebo jednoho už jsem snědla. Ty jsi snědla? Ale jenom jednoho toho jsem si chytila. Aha. Já už mám plný srdce. Ale tam toho můžu sníst taky. Nemáš nemáš sekírku? Jo, mám. Jednu tu mám pro tebe připravenou, ale pojď už, pane bože, těžit. Teď já chci právě, ale nemám sekírku. No už tak já ti ji dám, ne? Vyhaleznou. Ne? A jo. Tak si. Já jsem před tebou, teda za tebou. Tady. Tady je, ne, tady je místo. Díky. No honem, pojď, nemáme už moc času. A tady takhle byly všude stromy, já to vytěžím.
nějaký dřevo. Tady je pak jeskyně, tomu jsme byli asi. No a. Moc velká to není. Jenom kámo, No, teď pojď jenom rychle ukázat, co jsme všechno natěžili, aby... tak jdi sama, jo, jdi sama, já to zatím budu. Šo, jak to mám ukázat? No, jak jako, to nechápu. Ukázat prostě, aby nám věřili, že jsme toho natěžili 6 diamantů. Jo, vlastně. Pojď, pojď. Tak už tam to jenom to dotě. To je jedno. No to není, to je jedno. No tak jo, prostě jo. No, to pak dotěžíme, dělej, pojď. Sprintuj. Ano. Jo, tady je, ještě jste nenapsali do komentáře, jak chcete, aby se jmenovaly ty ovce. Stejně to nejde, stejně možná, tady jsme měli víc ovcí, no. Proč to ničím? Ovce, ale najednou jsme se koukli, ale už tam krávy nebyly, takže nějak tam prostě umírali, my jsme vždycky rozmnožovali, Milouši tam. A prosím vás, napište nám do těch komentářů, jak chcete, aby se ty slepice jmenovaly. Teda, ježíš, aby se ty ovce jmenovaly. No a pojď to rychle ukázat, pojď, Jo, jdeme. Dělej, Alíku, dělej, ke mně, Hafe, ke mně. Tak, dlouho. A tady ta česká. Jo, tady. Tady? Ne, tady. Tady ta. Jo, dobrý, nebo ti bouchnu. A tady jsou ty všechny věci. Vidíte, to. Takže 4. Protože v tomto videu bychom skoro nic nedělali. Nebo víš co? Je jich tam 15. A projedeme se. Jo, ale tamto lodička je moje na té vodě. Ne, to je moje, tu jsem si kraftila. Ne, to je moje. Ale tady je vlastně ještě v České jedna. A vem si rovnou prut třeba takhle tam, jen tak budeme jezdit. Prut, já mám prut. Mám dokonce 2. Hodně. Já si vykraftím. Ježiš, já lovím na loďce. Koukej, pojď se na mě podívat. Koukej. Jsem si chtěla nasednout. Hej Kájo, a když se ti nebude chtít ven, tak tady mám takový malý jezírko. Tak jo, tohle video už bychom mohli ukončit, tak já se s vámi v příštím videu uvidíte, jak plovíme, tak jo, já se s vámi loučím, tak za...